životní úspěch pro, dá se jít stále, mladou českou rychlobruslařku. Druhou českou rychlobruslařku, která získává olympijskou medaili. Jak by to i nadále takhle pokračovalo. Po těch mnoha desetiletí, kdy české rychlobruslení absolutně živořilo, tak teď zkrátka máme závodníky, kteří patří absolutní světové špičce. Li Sanghua po dvou zlatých olympijských medailích získává tentokrát v domácím prostředí stříbro. Nestala se tedy tou první rychlobruslařkou, která by titul na 500 získala doma v domácím prostředí, ale myslím si, že i tak bude spokojená a diváci připravují zasloužené ovace. Poprvé vůbec v závodě tady jsme svědky toho, že nemáme na stupni vítězů ani jednoho zástupce Nizozemska, protože tu zlatou medaili získává Japonsko. Suverenka posledních dvou let potvrdila tuhletu svoji dominanci i tady na olympijských hrách. Nejrychlejším časem 36 vteřin 94 setin získává zlatou medaili. První zlato pro Japonsko. Japonsko už má celkem 4 medaile. O všechny se postavila dvojice Nao Kodairová a Miho Takagiová. Na čtvrté místě nakonec skončila Vanessa Herzogová 17 setin vteřiny za Karolínou Erbanovou. Potom Brečany Bolová pátá, znovu se musí obejít bez olympijské medaile, nejlepší z Nizozemek. Jorien Termorsová na šesté místě, v desíce ještě Andřina Golikovová z Ruska, Japonka Arisa Golová, Číňanka Yuting a Kanaďanka Marsha Hadiová. A tady na závěr tohoto ceremoniálu a na závěr skvělého závodu na 500 metrů pohled na tři nejlepší sprinterky. Vpravo nejlepší Evropanka Karolína Erbanová z České republiky získává další cenný kov do české olympijské sbírky, takže velká gratulace, velká radost a skvělá zpráva k nám domů, že tady v Koreji se českým sportovcům letos prostě daří.